začnem, jo? Dá někdo znamení? Kamera, papka, akce. Kamera jde? Tak jo. Dobrý podvečer v Pardubicích. Překvapilo nás, jak těžká cesta sem vede do Pardubic. Je to ucpaný ze všech stran, víc než Brno. A já dneska to vezmu jenom tak narychlo, protože využiju kamer, který zítra pověsíme na web, a že opravdu se množí hodně dotazů na ty knihy. A protože Pierre pořád píše další ty knihy, že on pak napíše třeba každý 2-3 roky nějakou knihu a začíná v tom být chaos, tak jsem si říkal, že teď to trošičku na Pierrovu žádost uvedu na pravou míru, protože se lidi pořád ptají, s čím jako začít, co si jako koupit za knihu, když se do něčeho chtějí ponořit, protože ona už to začíná být trošičku podmínka k tomu, že lidi říkají, dáte nám kontakt na Pierra, my bychom si chtěli objednat na terapie. Tak jenom chci říct, že na terapie není problém, stačí si zhruba rok počkat, přečíst nějakou knížku a jste tam, jo. Pozitivní na tom je, že teď mám takovou zprávu od kamarádky, která říká, a tomu Pierrovi by se dalo nějak objednat, a já jsem říkal, no a nějaká knížka nebo něco, a ona říká, jo, moje dcera, neposlušná, asi 18 let typuju, neskrotná, úplně dělá si, co chce, jezdí si, kde chce, prostě dokonce i nějaký už pokusy o sebevraždu, jakový nějaký, a říkala, že jaký tam leží doma ty knihy. Takže ta dcera si vzala Psychologii souhlasu, začala to číst, a že za ní přišla druhý den, nebo druhý, třetí den, a říkala, mami, to je zajímavý, konečně někdo popisuje to, co se mě děje v hlavě. Začínám tomu možná trochu rozumět. Konečně je tady někdo, kdo to pojmenuje a nějak se trefuje do toho, co se mě děje, mě jinak nikdo nechápe. Já se to snažím někomu vysvětlit, pravděpodobně asi jiným jazykem, že jo, než lidi okolo mluví, a nic. Po téhleté knížce říkal, to je neuvěřitelný, že konečně začíná mít aspoň trošku jasno. Takže pokud se to chytá vlastně, pokud se to opravdu tohle toho dokážou chytit i mladí lidi, kteří neví, co se sebou nebo s nima něco zmítá spíš, jo, když nevědějí, jak s těma silama dál, tak jsem fakt opravdu úplně nadšený. A to ještě nebyli vlastně na žádný konzultaci, že jo? Už je tam jakýsi zájem, už je tam něco pevnějšího. Takže Pierre vlastně, když to vezmu úplně chronologicky, tak když napsal Cestu před 25 lety, tak dlouho ležela v šuplíčku, ale pořád je to kniha, kterou se vyplatí, pokud chcete začít. Nic se tím neskazí, čte se to skvěle. A hlavně je to příběh, který, když začne číst 12-letý dítě, tak to mám vyzkoušený, že to opravdu přečte a že ho to obohatí, že tam vlastně opravdu něco uvidí a na něco přijde. Dokonce mi pak říkají lidi, že když to čtou, tak si rozpomínají na něco ze svého života, co si mysleli, že už dávno jakoby zapomněli, nebo najednou zjistili, že se jim otevřela nějaká etapa jejich života, kterou najednou pochopili, nebo se jim znovu obživila, což je super. A je to opravdu čitelný, je to napsaný svižně a je to taková ta, je to jak Malý princ, ono ne asi nadarmo, tam ten obrázek vypadá trošku jak Malý princ. Další, co už je trošičku složitější, a řekl bych, mám pokyn od autora říkat, že to je už náročnější četba. Že to je opravdu pro fajnšmekry, pro toho, kdo je ochoten té knize dát čas, kdo se tam chce ponořit. Je bombový, že se toho chytil grafik, říkáme mu Bába. Přesně tak. Je to úžasný chlapík, je to Tomáš, Babka se jmenuje a říká se mu Bába, protože on je ohromně takový srdečný, žije na Šumavě, žije hodně v lese. A on se ozval sám, že to vlastně bude ilustrovat, a opravdu ty knihy jsou lidi, kteří si to kupují hlavně kvůli těm obrázkům, což je i to je, ale ono jako až je uvidíte, tak a při tom čtení na vás ty obrázky koukají. Já jsem teď si zrovna otevřel jeden z mých nejoblíbenějších, my to potom hodíme na kameru, ona to tam prostřihne, kdy to jsou vlastně dveře, takový ty dubový, těžký, starý, staletý dveře. Ale v tom je vlastně ta bytost, která prostě už dá jasně najevo, že tyhle dveře, jakmile jste jednou prošli, že už se otevírat nebudou, že to je etapa za váma a prostě dál se musí tamhle.
A ty dveře, už když se na ně dívám, tak už mě opravdu mrazí z nich. Jako to je neuvěřitelně živě. To dřevo prostě žije tak, jak má žít. Je to opravdu román na ponor. Ale každá troška energie, kterou do tohohle vložíte, se vám odmění v tom, že poznáte kus sebe. Zpočátku ty hnusnější stránky, říkám vždycky já. Ale to je dobře, že jo? Protože pak se člověk nějak může s nějakým způsobem se sebou něco udělat. No. Takže pro náročnějšího čtenáře, až bych řekl pro náročného, až fajnšmekra. Potom přišla psychologie souhlasu, která do této kategorie prý patří taky. A dokonce jsou tady třeba takové případy, že to někdo začne číst a řekne, nedá se to číst, je to hrozný, přečetl jsem kus a nejde to. A vrátí se k tomu za čas a najednou je to čitelný. To je i můj případ, jo? Že jsem to jako četl, ne že by to odporovalo, ale tak úplně to nedávalo smysl, spíš takový jakoby kousky. No a najednou k tomu přijdete po čase a zase a ono najednou to mluví, najednou to krásně. A Pěrta má takový ty, jak říkám, hrozně rád říkám vždycky, že Pěrta má ty příběhy o té jeho babičce, jo? Jak vlastně celý den se dokázala zaměstnat tím, že udělala 50 věcí, ale žádnou nedokončila, ale všechny začala. Takže to jsou takový, a tam je to krásně popsaný i s celýma těma důsledkama. Nicméně i tohle je prý pro náročnějšího čtenáře, ale souhlasím s tím, protože když se do toho chcete fakt jako ponořit, tak to je, vyžaduje to nějakou trošku, aspoň míru koncentrace a pochopení. No a protože se doba nachýlila, čekají se, všichni očekávají změny, nebo všichni velké množství lidí očekává změny, že se budou dít ve společnosti. Dokonce bych si dovolil bych si to uvést na pravou míru. Oni ty změny se nebudou týkat ani tak společnosti, jako spíš společenství lidí mezi sebou, že se vlastně mění ten vztah lidí samých k sobě. Ukazuje se, že veškeré společenství, veškeré organizace přestávají mít smysl. Najednou na to tak koukáme, stejně nic nezařídějí. 30 let tady řešíme, jestli budeme mít D1 nebo nebudeme, furt tý nemáme nějak jako, že jo, a tak dále, že jo, ani do Pardubice nedostaneme pořádně ještě a tak dále. Takže říkám si, že lidi už by mohli jít trošičku blíž k sobě. A najednou Pěr napíše román, ve kterým nejenom, že se můžeme podívat na tuhletu společnost, na to, proč vlastně ten problém mohl tady vzniknout, ale hlavně, pokud přežijete prvních 30 stran, v tom je to těžší trošku než ta cesta. V té cestě, stejně jak nastoupíte do vlaku, tak v té cestě taky tam nastoupíte do vlaku, sednete si do kupé a začne příběh. Rovnou si začnou povídat. Tady 30 stran je potřeba, nevím, jestli přežít je to správné slovo, ale prostě číst klidu, protože je to jako film, který je úžasný, ale musíte na začátku sledovat a i když nevíte, co se úplně přesně děje, tak bez toho začátku to pak jako jde velmi těžko. To znamená, na tom začátku se tak jako popisuje situace, něco se tak jako skládá a pak najednou se ocitnete na jachtě a tam už to jede, tam už to frčí. Jo? To znamená, tam už ten příběh potom jede a dokonce bych řekl, že za druhou polovinou už je to opravdu takový, že už fakt očekáváte, co bude. Je to něco, jak kdyby jsme to vydali jako seriál, tak si myslím, že nebudu moc dočkat do dalšího týdne. To znamená, co se týče snadnosti přečtení, je to kniha, která si myslím, že je hned na druhém místě za tou cestou. Takže pokud třeba cestu má někdo za sebou a chce jít kousek dál, tak tahle ten román Z mrtvých vstání je naprosto dokonalý, protože si myslím, že je zprávou pro současnou dobu. Chtěl bych k tomu říct jednu podstatnou věc. My všichni, jak jsme tady na té planetě, teď stojíme před mnoha a mnoha takovýma, jak bych řekl, rozhodnutíma, jak dál. Ale jedno z těch rozhodnutí je čistě na nás. A nemůžeme se vymlouvat, že to rozhodnout nemůžeme. A to je, jakým způsobem přistoupíme k sobě a ke svým partnerům. Tím myslím samozřejmě i děti, tím myslím i ty naše rodiče, tím myslím i naše přátele, sousedy a spolupracovníky, to znamená to naše nejbližší okolí. A pokud já dokážu se aspoň přiblížit k něčemu takovému,
jako je vztah Olafa a Emmy tady v tomhletom románu, tak si myslím, že je hotovo. Už nebude vlastně téměř na čem pracovat. To je ten směr, který potřebujeme. Tam se Pierre vyřádil v tom smyslu, že podle mě tam tenhle ten způsob přistupování k lidem je, si myslím, že tam má něco v tom smyslu, že takhle to je jediný, co se dá akceptovat, nebo to je ten směr, kterým se může jít. A že já nechci totiž používat slovo jako láska, jo? To je takový už jako teďka, když se to řekne, tak je to takový hodně složitý, protože je to používaný zleva doprava. Ale to, jak se ty lidi přijímají navzájem, jak se přimagnetovávají a zároveň jak si nechávají ten obrovský prostor, aby každému bylo dobře, to je teda jako fakt radost, protože jakýkoliv problém, co potom vznikne, fakt už není problém, prostě se jednoduše vyřeší. Jo? Už tam není to pnutí, už tam není to trápení a to všechno, co se vždycky do těch vztahů v minulosti nebo často se to tam vlastně vložilo. No. A do toho je samozřejmě, do tohohle toho příběhu Olafa s Emou, který pořád se krásně vyvíjí a vidíte tam takový ten, to prolínání, jo? To právě, jak to takhle, jak se držíte krásně za ty ruce, tak takhle se pak ale drží i ty aury, jo, to vyzařování toho a i když ty lidi jsou od sebe, tak si představuju, že pořád se vlastně držej za ty ruce a držej se i s ostatníma a prostě to tak plyne mezi těma lidma. Je to ohromně osvobozující, protože pak už termín nepřátelé začíná být takový jako trošku nesmyslný. No a do toho je tam ještě ale ta stará struktura, červená, krásně tady. To je opravdu tak strašně neuvěřitelně namalovaný, tak strašlivý chlap prostě, u kterého vlastně nevíte, co máte čekat. A tady díky té knize zjistíte, přesně, co je to zač. Proč se nacházíme vlastně ve stavu, kdy pořád si myslíme, že někomu musíme důvěřovat, že něco on rozhoduje. Je přesně vystihnutý, je nádherně nakreslený a úplně tak stejně jsem chválil ty obrázky té Emmy, která je vlastně něha sama. Protože jestli teda chlapi něco očekávají od žen, tak je to opravdu ta něha a jestli něco žena může dokázat v tomhle světě, tak jenom opravdu tou jemností, tou měkostí. A všude, kde narážím na to, kde to ženský zkusí, tak opravdu vyhrávají tu svoji cestu, najednou začínají, jo, najednou jsou překvapení, jak to jde snadno. Ale to taky vyžaduje od chlapů, aby byli chlapi. Ani bačkory, ani tvrdáci, ani burani, ale prostě, aby to byli chlapi, že příjemný, ale pevný. No a to je všechno. A jestli tohleto se bude dít, jestli tohle nás nakazí, tak je to asi všechno už, co bych si já teda přál. Tak jo, takže to je tak asi všechno. Doufám, že jsem to tak nějak trošičku u ty knihy. Jo, takže žluto, pokud se někdo ptá a chce fakt jako návod, což je teda ubohý sice dávat návody někomu, ale mohlo by to někomu pomoct, cesty se bát nemusíte, z mrtvých stání je famózní věc a čím díl si dáte, čím delší, to já říkám u všech knih. Ale u této knihy si myslím, že ideální je přečíst třeba na dvakrát, na třikrát, že to je ono, jo? Jak se to začne kouskovat. Teď jsem měl čas třeba ve vaně jenom asi hodinu a půl a je to málo. Jo? Takže už jsem se zanořoval a už jsem musel jít a v tom nejlepším, že jo? To je špatný. To je jako. Takže to je to druhý, no a potom už ten ignor, to už je práce sama na sobě a tak, takže ty dvě jsou pro ty nároční a tyhle ty dvě jsou pro ty fančmekry, takový ty, kteří chtějí opravdu něco se dozvědět. Tak to je všechno. Tak jsme to přežili takhle. Úvod je za náma. Můžeme se pustit do přednášky. Já moc děkuju za pozornost a poprosím Pierre. A ještě technická. Samozřejmě, že tady jsou i CDčka, jo? Pořád je tady tak jako taháme, a protože nás, když je jednou nevezmeme, tak nás lidi sepsujou, tak radši už je nosíme, jo? Takže by náhodou. Ještě mi dej tu věc. Pardon. Vyměníme si. Se přihlásil sponzor. Koupil takovouhle věc a řekl, to je kvůli tomu, aby ten zvuk jako se dal slyšet. No. Proč se zeptali, jestli se může stát naším sponzorem.
Sešli jsme se u pumpy a on nám to předal. Normálně takhle. Vystoupil z obrovského auta a neměl boty. No, špinavý nohy, velký kraso. Donesl nám krabičku, popřál hodně štěstí a jel. Cože? Že jsi tak velký, a to, že už neměl na boty. No, právě. Už jsem tam nevyšel. Úžasný chlapík, ale fakt. Jo. Ty jsi taká. Dneska vlastně bychom měli mluvit o vztahu k předkům. A otázkou je, já jsem o tom vlastně přemýšlel, přiznám se, už asi poslední týden to převaluju v hlavě, protože to je tak nesmírně široký téma, že nevím přesně, jak ho vlastně uchopit. Milan mi říkal, hlavně prosím tě neříkej, že ty Indiáni že mají jediný sen, žít jako jejich rodiče. A že my právě ten sen nemáme. Jo, v tom je velký rozdíl vlastně mezi Evropanem a Indiánem. Když se zeptáte Indiána, co je jeho největším snem, on vám řekne, já chci žít, jako žijou moji rodiče. Když se něco takového zeptáte Evropana, tak vám řekne, hlavně, abych nežil jako moji rodiče. Tak jsem to řekl hned na začátku. Mě by to tam strašilo. Ale já jsem si řekl, že možná nejprve bychom mohli zkusit se podívat na tuto otázku opravdu s takovým tím úhlem pohledu, co nejdál v té historii. Protože samozřejmě, když se dneska díváme na to, jaký máme my vztah k našim předkům, tak si troufnu říct, že je přinejmenším krajně problematický. Že tento vztah není jednoduchý. Zdaleka nemyslím si, že by byl i nějakým způsobem usměrněn. Myslím, že 2. listopadu nestačí. Je to hezký, že máme dušičky, krásný to je. Často ten den bývá mlha, která bývá znamením toho, že ty duše těch zesilých skutečně jsou nějak přítomny. Ale myslím si, že věnovat se svým předkům jeden den v roce je prostě málo. Když je sebou nosíme 24 hodin denně. Celý život. Zvláštní na tom je, když se totiž podíváte do hluboké, té nejhlubší historie, skoro žádný autor o tom kompetentně nepíše. Našel jsem jedině u Eliadeho nějakou ochotu se zabývat tím tématem. A on říká, a to mě přijde vlastně fascinující, že pračlověk u pralidí není možno pozorovat kult předků. Jako by tam nebyl. Ale člověk má jiný kulty. Je to taky duchovní bytost. Dokonce bych řekl, že momentálně, když bychom porovnávali duchovnost těch lidí, tak čím jdeme víc do historie, tak tím je to víc jakoby v nevědomí, ale zároveň tím duchovnější ta bytost je. Dnešní člověk je vlastně profanizovaný. Jeho život se stal profáním, jakoby obyčejným, neposvátným. Zatímco život prehistorického člověka je naopak pouze posvátný. Tam se vlastně nic jiného než posvátné věci neodehrávají. A proto je zvláštní, že ta hluboká doba kamenná, neposkytuje žádné stopy o tom, že by byl pěstován kult předků, že by se těm předkům jako vzdávala nějaká úcta, nebo že by byly určitý instituce, kterýma se navazuje s nima kontakt a spojení. Spíše se zdá, že ten nejstarší člověk měl něco, do čeho vtěloval svoji duši. To dneska taky je možný pozorovat ještě u těch Indiánů, který nejsou příliš zasažení civilizací. Že je tam vždycky určitý předmět, který ten člověk dostává obvykle při nějaké iniciaci a ten předmět je pro něj to kultovní, to kultický, do čeho se jakýmsi zvláštním způsobem vlastně intenzivně celý život integruje ta duše. Jo? My to máme, na to máme chytrý telefony a vyměňujeme tak často, jak to jde. Jo? Ten pračlověk dostal kámen, tam to prostě sahce. Říkali tomu Turunga a byla to alternativa duše. Dokonce Eliade popisuje nějaký případ, kdy někde v jeskyni objevily desítky a stovky těch kamenů a byly přelámány, jako by nějaký jiný kmen chtěl zlomit právě duchovní moc toho kmene, který nějakým způsobem pro něj třeba byl nepřátelský.
Ale kult předků jako takovej se objevuje relativně nedávno, aspoň jak se zdá z těch nějakých zkoumání. A to vlastně až ve chvíli, kdy doba kamenná téměř končí, kdy se vstupuje do té mladší doby kamenné, a to je tak nějakých 10-12 tisíc let před naším letopočtem. Tam teprve je vlastně vidět systematický kult předků. Do té doby tam po něm nejsou stopy. Člověk si říká proč. Takhle můžu ten krok dopředu. Kdybych šel ještě dál, tak tam ještě takhle, jo? Dobře. No. Člověk se ptá proč. Samozřejmě, že nejvýznamnější událost, se kterou by to bylo možno spojit, a je to vlastně událost, která zřejmě změnila chod celých, ještě se nemluví o dějinách, to je ještě prehistorická doba, ale zdá se, že ten způsob života, který vedli naši předkové, skutečně byl analogický s tím, v němž jsme objevili Indiány na těch pláních severoamerických. A takhle podobně žil ten člověk doby kamenní tady v Evropě. Došlo ke změně, která samozřejmě trvala ani den, ani 14 dní, spíš to byly desítky, možná stovky let, ale byla relativně rychlá, protože ustupoval ledovec z jihu na sever, dodneska jsou potom velmi zajímavé stopy, a ustoupil tak rychle, že se člověk a dokonce ani zvířata na to nestihli rychle přizpůsobit. Protože jakmile ten ledovec ustupoval, tak na jeho místě, místo těch savan, rostl hustý les. To velice proměnilo životní podmínky, taková blbost, by člověk řekl. A najednou to bylo jinak, najednou bylo všechno jinak. A dokonce to přivedlo tehdejší lidi do tak hluboké krize, že se zdálo poprvé, že jsou na hranici vyhynutí tady v Evropě. Jo, že vlastně nebyli schopni se rychle přizpůsobit. Oni uměli se třeba přesouvat, že stáda zubrů, které tady byly, ustupovali, jo, ten les je vytlačoval vlastně, proto ustoupili, buď se drželi velkých jezer, celkově ustupovali na sever a drželi se těch stád. Jo, proto ten původní život dneska najdete vlastně na severu Sibiře a u severního polárního kruhu. Tam někde vlastně ty lidi, kteří chtěli žít tím původním životem, tam pořád ještě vlastně svým způsobem jsou. A ten život, který byl tady, byl tak ohrožen a tak degradován svým způsobem, že zřejmě poprvé, nevím, jestli by se dalo mluvit o existenciální úzkosti. Myslím si, že pračlověk nic takového neznal. Ale přesto v něm nevědomě zřejmě vznikl určitý pocit ohrožení existence jako takové. To do té doby pravděpodobně vůbec se nevyskytovalo. A možná, že právě proto, že přežití najednou nebylo samozřejmostí a nebylo tak přirozenou součástí denního života, tak se najednou, možná to fakt je pravda, tak se najednou určitý typ energie soustředil k těm předkům. Neboť předkové jsou ti, díky nímž tady jsme. A zároveň jsou to ti, od kterých bychom měli očekávat podporu. Proč? Proč by nás předkové měli podporovat? Já jsem viděl, a to bych teda vám chtěl velmi doporučit, jeden film, který se jmenuje Amistad. Vypráví o skutečné události, zhruba myslím z 19. století, možná ještě trochu starší, kdy na otrokářské lodi, která jede z Afriky do Anglie a veze otroky, jeden z těch otroků je takový zajímavý, to je vždycky zajímavý, on se jak odmítá s tím smířit, s tou situací. A tak pořád takhle dloube někam, až vydloube ten okov, v noci osvobodí všechny ostatní, pozabíjí tu posádku a nechají naživu kormidelníka. Poněvadž celkem chápou, že loď sami jako nemůžou řídit. A je tam teda moc hezká scéna, kde oni samozřejmě vůbec si nerozumí tím jazykem, ale v tom, co se děje, cítí nějakou levou, protože kormidelník moc dobře ví, že když je doveze zpátky do Afriky, tak tím jako zároveň taky skončil. A podaří se mu nějaké zmást, oni furt ukazují na nebe, co tady ta hvězda, jak to, že tam je ta hvězda, jak to, že ta hvězda ne...
prostě se mu podaří zblbnout je natolik, že je odveze do Ameriky. Přistanou v Americe. A řeší se tam neuvěřitelná věc, kterou si myslím, že pračlověk si vůbec nedovedl představit. Řeší se, jestli oni, tihleti lidé, kteří se osvobodili na té lodi, jestli jsou lidi anebo zboží. Protože jestli jsou totiž lidi, tak mají právo na vzpouru, dokonce mají povinnost se vzbouřit. To dokonce je v americký ústavě. A tím pádem by jako to bylo všecko až bude. No jo, ale jestli jsou zboží, tak to ne. To by nebylo v pořádku. A to se tam řeší. Je to opravdu, můžu říct, že se člověku z toho trochu kroutí palce u nohou. Když sleduje tuto otázku a říká si, jestli to je možný, a ono je to skutečný případ, skutečně se tohle jako odehrálo a je to nějaká i kauza, na základě který se potom změnilo americký právo. A je tam vynikající moment, ve kterým je toto, tato otázka vztahu k předkům vlastně naznačená. Jo? Tady ten. A je tam mimořádně zajímavý, teda to, že to má asi tři takové etapy, při kterých vždycky oni vyhrajou, řeknou ano, jste lidi, mohli jste se osvobodit, oni se radujou asi tak půl hodiny, než se ukáže, že došlo k odvolání, znovu je stačí za tým říše. A ten Černoch mluví s tím hlavním právníkem a vůbec to nemůže pochopit, říká mu, vy jste řekli, že jsme svobodní. No jo, no, jenže on potom řekl ještě tamten, že zase třeba to není tak úplně jasný, bude se to pořád ještě projednávat a on říká, tak tohle nebyla jako velká rada, to není jako náčelník, to neřekl náčelník, jestli to neřekl náčelník, kdo to teda byl, jo? A je to pro něj samozřejmě těžký, že jo, chápat komplikovanou mysl euroamerického prostě androida. Takže ty nedorozumění jsou velmi zajímavý a v jednu chvíli přichází, má být už to poslední přelíčení, přichází, hraje ho tam Hopkins, je to bývalý americký prezident, který se ujal teda toho případu, protože je právně vzdělaný. A přichází za tím chlapíkem do toho jeho vězení a on tam má takový figurky, který si vyrobil z něčeho. A má je tam takhle zbalený, v podstatě modlí se k ním. A ten Hopkins tak na něj kouká a říká mu, co to děláš? A on říká, no, modlím se k svým předkům, to jsou moji předkové. Žádám jejich podporu. Proč myslíš, že by tě měli podpořit? Proč si to myslíš? A on říká, no, protože, a to je teda argument, na který právě Evropa nepřijde, na který musí přijít jednoduchý přírodní člověk. On říká, pro jejich podporou jsem si jist, neboť já jsem momentálně jediný důvod, pro který oni existovali. Příliš inteligentní člověk na tohle nemůže nikdy přijít. Protože ještě než by ho ta myšlenka napadla, tak už jí má tisíc pochybnění, který to vyvrátějí, vzpomene se na babičku, na dědečka, na všechny nedorozumění, na to, co bylo tamhle, nebylo tamhle, přišel, nepřišel, hádali se o majetek. Minulý příběh, který nám domů vyprávěla našeho skocka, že v Berouně měli, to zdědili dům, v ceně asi 10 milionů, a měli si to rozdělit mezi 5 subjektů. Selský rozum říká, hlejte se, v domě všichni bydlet asi nemůžeme, ale prostě prodáme ho a každý si vezmeme 2 mega, ne? Jako to se dává jako smysl. Jeden z nich řekl, no moment, to se mi nelíbí. Spustila se mnoholetá soudní pře, která byly tam dva význační právníci, kteří vedli tuto při, a v současné době, když přijete do Berouna, tak na tom domě jsou 2 vizitky těch právníků. Nikdo z toho nemá nic, pouze ti právníci. Já mydlej. Takže, když si člověk jako na tohle na všechno vzpomene, tak se říká, jak to je s tou podporou těch předků. A jestli skutečně si na ní může člověk vsadit. No vidíte, a tady Černoch řekne, že on je jediným důvodem, proč ti předkové existovali a proto oni ho podpoří. Samozřejmě. Protože oni to vidí už trochu jinak. Už nejsou chycení v těch, řekněme, peripetiích, těch dramat, která běžně zaujímají naši mysl. A říkáme jim život. Nevím proč. S životem to nemá vůbec společného.
Takže a pak je tam ještě jeden velice zajímavý moment, když se blíží k té síni, tak procházejí bystami těch amerických zase naopak pohlavárů a zase ten Hopkins se tak u nich jako zastaví. A on mu říká, a tohle jsou brové. A on, a to jsou moji předkové. A mě se směješ, že se obracím ke svým předkům. A ty je tady máš dokonce takhle jako životní velikosti. My to děláme taky, jenom to nevíme. V tom je ten zvláštní rozdíl. Jo? Proto Jung psal indiánskému náčelníkovi a Apačů, že jo? Psal mu, často na vás myslím, jak pomáháte slunci, aby putovalo po obloze. Dobře, že to děláte. U nás už to nedělá skoro nikdo. My si myslíme, že slunce se pohybuje samo. Takhle se to jeví nám. Nepotřebuje žádnou pomoc, žádnou podporu. A tak se člověku často stává, když to vezmu úplně z opačné strany, že nejenom, že si není jist podporou svých předků, nevsází na ní a ani s ní moc nepočítá. Dokonce se mu zdá, a velmi často to slyším od svých klientů v určité fázi našeho vývoje, že nejužitečnější, co můžeme udělat, je zpřetrhat ty kořeny. Prostě je zpřetrhat. Prásnout dveřma za sebou a hrdinsky odejít a říct, víte co, s váma nemám nic společného. Nebo Evropan vymyslel vtip, že přátelé jsou příbuzní, které si vybírám. Rodiče jsou nepřátelé, kterým jsem vpadl prostě tak nějak, dokonce ještě ani jsem nechtěl, že jo. Kde jsem se to odstnul, si často člověk říká, když jako se začíná rozlížet po té své rodině a je z toho velmi často překvapen. Takže pak se člověk nemůže divit, že určitý typ neurózy spočívá vlastně v tom, že skutečně uvěřím tomu, že bych měl rozvázat anebo zpřetrhat pouta, která mě vážou k mým předkům. K těm, skrze něž jsem přišel na ten svět. A já jsem o tom jednou mluvil se svojí milou, protože tohle slýchám velmi často. Dokonce mají lidi sny, představte si to, často mají lidi sny. Mám baťoch. To je ten baťoch, který nám naložili ty rodiče. Plnej. Ne ničeho zvlášť jako hezkýho. Běháme po světě s tímhle baťohem. A lidi často mají ještě sny, že ten baťoch někde zapomněli. Mají hrůzu z toho, že ten baťoch někde nechali a vracejí se pro něj a hledají ho, aby si ho znovu nasadili na ty záda, když jim ho tam nasadili ty rodiče. Že? A já jsem se nad tím trochu rozhořčoval a ona mě tak jako vyslechla a pak říkala, a ty by si chtěl, aby do těch baťohů jen ty sračky dávali nějaký úplně cizí lidi. To jim je tam jejich vlastní rodiče. Proto si je konec konců vybrali. Že? Jako něco na tom asi bude. Já mám kolegyně, tak když právě léčí tyhle ty, řekněme, zapeklitosti, tak říká, nejinteligentnější postoj, který můžete zaujmout, vypadá asi tak. Skláním se před svými rodiči s díkem za to, že mě přivedli na tento svět. A jejich starosti nechávám jim. To znamená, že to musím nějak asi rozlišit, ne? Rozlišit tu božskou a tu lidskou věc. To je možná to nejpodstatnější. A k tomu asi ty kulty předků vlastně vedly. K tomu svým způsobem všechny ty kulty, který má, nemůžeme se tady jima teď zabývat detailně, a možná to ani nemá smysl, jo. Možná je daleko lepší zkoumat to momentálně odsud jako dozadu. No, protože samozřejmě, když byste zkoumali pak jednotlivý kultury, tak zjistíte, že většinou ten kult těch předků byl takovej, byl vlastně ambivalentní. Chceme se svými předky mít vztah, ale zároveň od nich chceme určitý distanc. No, my jsme rádi, že s nima udržujeme nějaký druh kontaktu, ale zase jako, aby nám neklezli do kuchyně, to zase moc potom netoužíme. Přičemž pak jsou velmi zajímavé ty výjimky. Že? Římani například, to se málo ví, Římani pochovávali popel svých předků přímo pod ohniště, právě do té kuchyně. No, tam, kde měli prostě centrální ohniště, tam
skladovali popel svých předků. Zdá se mi to zajímavý, ale římskou kulturu to vrhá trochu jiný světlo. Asi nejoptimističtějším příkladem jsou megalitické kultury, které vlastně vznikaly na tom základě, že ten předek, to byl totiž taky ten problém, jo, který asi museli řešit. A potřebovali ho vyřešit tak, aby to dávalo smysl. Kde ten mrtvej vlastně žije? No. Celkem evidentní bylo, že v tom těle už není. Jo? Mezi živým a mrtvým tělem je poměrně dost velký rozdíl. To je nápadný. A tak bylo zřejmé, že tam už ten mrtvej není. Jako. Tak kde teda je? A tělo zmizelo, tělo prostě nějakým způsobem... Dokonce Jane říká, že je přesvědčen o tom, a dokonce snad má nějaký doklady, že jeden z těch prvních typů pohřbů spočíval v útěku od toho mrtvého těla. Útěk. Jan Darušek nedávno říkal, že ho nejvíc fascinoval útěk Lenochoda. Lenochod jako najednou se strašně vytěsil, někde uviděl nepřítele, jak utíkal. Asi po dvou metrech usnul. Nevím, jak, tohle, jak to bylo v tomhle případě. Asi utekli trochu dál. Ale potom teprve zaslyšel pohřby a logicky jakási víra, jakýsi přesvědčení v to znovu zrození bylo původním přirozeným přesvědčením a taky proto těla byly v té poloze plodu. Jo, a on se vlastně vracel do té matky, jako do dělohy, v očekávání nového zrození. Ale jak postupovala kultura, tak samozřejmě bylo zjišťováno, že ty hroby mizí. A nemáme se kam vlastně vracet. Jo, po nějakých generacích. A jedna z prvních myšlenek, která zakládá právě megalitickou kulturu, a megalitická kultura je možná po této stránce jedna z nejzajímavějších, říká, co kdybychom svým mrtvým udělali příbytek, který bude větší, bude trvanlivější než naše chatrč. A je nám celkem ukradená, že jo? Konec konců, když se člověk jenom trochu zamyslí, jenom trochu, tak může zjistit, že jeho život je z bodu A do bodu B, když má trochu štěstí, tak mezi tím úplně aspoň pár let, i když kdo ví, jestli to je opravdu štěstí, ale berme to tak. A v každém případě oproti věčnosti to není ani jako zanedbatelný. A přesto se člověku zdá, že má nějaký podíl na té věčnosti. A tak by si představoval, že jeho předek, který do té věčnosti vstoupil, by tam mohl mít nějakou důstojnou pozici. No, že by mohl vlastně v téhle věčnosti žít jako někdo, kdo opravdu existuje. Eliade upozorňuje na mýtus, který mám velmi rád a který zakládá filozofii megalitických kultur. Říká, když Bůh kdysi dávno bylo nebe ještě poměrně blízko zemi a Bůh, když chtěl lidem něco dát, tak to prostě spustil na provaze. Jednou spustil kámen. Lidé ho rozhořčeně odmítli, co s takovou věcí. Prakticky k ničemu se nehodí, jíst se to nedá. Tak si to dal zase zpátky. Potom ho spustil banán. Lidi se na to vrhli, nadšený. A Bůh řekl, vidíte, kdybyste si vybrali kámen, byl by váš život jako život kamene, věčný. Vybrali jste si banán. A tak bude váš život jako život banánu. To je starý africký mýtus, mě se hodně líbí. A zřejmě ti lidé, kteří uvažovali o kamenných příbytcích pro své mrtvé, a proto vlastně vznikla megalitická kultura, která začala tvořit tyhle ty kamenné, jakoby nezničitelné většinou příbytky, umisťuje svoje mrtvé sem. A mimořádně zajímavý právě na téhletý kultuře je to, že ti mrtví s nima zůstávají vlastně v tom kontaktu. Jo, dokonce jsou v těch hrobkách takzvané otvory duší, které jsou opravdu jako otevřený a ten mrtvej může po libosti přicházet, odcházet, jak se mu chce,
na těch hrobech se konají hostiny, svatby, obřady. To všechno vlastně je tam jaksi propojeno s jejich běžným životem. Dokonce ve Francii ještě relativně nedávno byla vyložena takzvaná strkaná, protože ty kameny, ať už jsou to dolmeny nebo menhiry, jsou vlastně chápány jako mystický, silový předmět, kultický. A žena, která nemohla otěhotnět, se břichem nechávala strkat po tom kameni, aby mohla otěhotnět. V Praze na Karlově mostě máme takový křížek, kde takové ženy chodí a takový je hodně ošahanej. Podezření, že brzo zmizí. Asi s tím máme taky nějaké starosti. Takže tenhle ten, řekněme, postoj megalitických kultur, mezi něž nevím, jestli úplně přesně patříme, nejsem si tím úplně jistý. Spíš mám dojem, že ty kultury žijou buď v těch ještě primitivních úrovních, anebo vlastně zanikly, podobně jako Egypt, který taky se dá vlastně chápat jako megalitická kultura. Takže tam byly jakýsi... Zajímavý u nich je podle mě možná nejzajímavější, je to, že můj život jakožto jednotlivce je relativně velmi zanedbatelný. Moje sídlo je taky zanedbatelný, protože stejně jako moje tělo prostě někam zmizí, ale připravuju se pro život na věčnosti a ten mi bude zajištěn. Samozřejmě, jak určitě víte, Egypťané byli mistři vytěsňování, takže oni, i když někomu postavili, nebo někdo si třeba postavil takovouhle kamennou hrobku, tak málo kdy v ní opravdu žil. To se ukazuje, že se někdy znelíbil buď někomu, anebo se naopak někomu líbila ta hrobka, takže se tam jméno vždycky vygumovalo. A tím, jak se vygumovalo, tak on tam nemohl. Teda aspoň takhle tomu věřili, jak to opravdu bylo. To ví jenom pán Bůh. V každém případě, když se vrátíme dnes do té současnosti, řekněme samozřejmě, že když potom pozorujeme ten vývoj, tak se to radikálně mění s příchodem křesťanství, který najednou to celé jako vrhá na poslední soud, takže žádný nějaký reinkarnace, a jednou tady bude jedna velká generální. Počkáme si na ní až do toho posledního soudu. Jsem nedávno mluvil s několika lidma, kteří úplně samostatně dospěli k tomu, že poslední soud ve skutečnosti je poslední vážně míněný soud. Protože peklo, ve kterém žijeme, je peklo neustálého posuzování všeho. Nejhůř posuzujeme sami sebe a potom všechny ostatní. A tím, jak to všechno posuzujeme, tak žijeme v tom pekle. To je skutečné peklo. Na něj nemusíme čekat. Jo, v něm žijeme poměrně vášnivě od rána až do večera, pak ještě i v noci. Takže ti lidé celkem logicky dospěli k tomu, že poslední soud je ten poslední vážně míněný soud. Pak už člověk nic nesoudí, protože pochopí, že se tím sám ničí svoje trávící šťávy. To je poslední soud. A pak se člověk osvobozuje. Ale jak říkám, ta kultická úroveň byla trochu jiná. Všichni jsme tomu vyzili a tak jsme se vlastně tímto způsobem nechali asi zhypnotizovat. A dneska, a to je možná na této době zajímavý, a tím bych chtěl vlastně uzavřít jakýsi teoretický pohled na tu věc. Protože mně se zdá, že jestli na dnešní době je něco nejzajímavějšího, tak pokud se to dá říct obecně, my už nejsme pralidé, tedy nejsme čistě přírodní lidé. To určitě ne. Zároveň jsme prošli určitým excesem, který trval 200-300 let, jakýsi vyvrcholený racionalismu, který už ale taky máme za sebou, protože se ukázalo a narazili jsme na to, že tudy ta cesta taky nevede. My jsme vlastně jakoby nahradili mytický pohled na svět, určitý duchovní, najednou jsme řekli, to je blbost, to si vymysleli nějaký chytráci, aby mohli ovládat nějaké jiné hlupáky. A tak jsme nahradili přirozenou duchovnost a přirozenou duši rozumem. A mi se hodně líbí, že to je bohyně rozumu. To je bohyně. Kdyby to byl Bůh, tak si myslím, že občas přivře oko. Ale je to bohyně. A ta neslejí. Ani nil. Nevím, jestli znáte ten vtip, jak umírá muž, u něj sedí ta manželka a on jí říká, tak Marie, já už teda umírám.
Můžu. Povinně rozumíš. Ale myslím si, že to, co, na co bohyně rozumu stačilo 300 let, to by Bůh rozumu nezvládnul ve tisíc. Právě kvůli tomu, že by vždycky přežil to oko. Takže v současné době na prahu 3. tisíciletí mi vlastně v lidech dozrává jistý typ poznání, že totiž oba ty extrémy nejsou úplně pro nás přijatelné. Čistý racionalismus, to je už dneska jasný, že to je nesmysl, myslím, že mnoha a mnoha víc a víc lidem, aspoň já se s nima potkávám. No a ten pád do čistě mytického světa je taky vlastně nepřijatelný. To znamená, že nám nezbývá, než tvořit nějakou fúzi, jo? Než mezi tím najít nějaké spojení, než to propojit, propojit oba ty úhly pohledu, což vlastně znamená, že by se mohlo otevřít nový typ vědomí a mnoha lidem se právě takový typ vědomí otvírá, že jsou schopni imaginace, intuice, fantazie a zároveň žijou, ale teda v reálu, že jo? Poněvadž, kdybyste tu fantazii příliš brali jedna ku jedný, tak to je přímá cesta do Ústavu pro choromyslné. A myslím si, že tam jsou ještě ty poctivější hledači, zatímco většina ostatních žije ve světě, kterému říká realita. A to jsou ty jako racionalistický, jo? Ty vědí, jak to je. Zakládají akademie. A ještě to jako šířejí tu pravdu takhle jako mezi nás obyčejné lidi. Takže mám dojem, že je poměrně zjevné, že oba ty extrémy vlastně už jako nejsou přijatelné, respektive, že nevedou smysluplně dál. A tak je třeba se ptát, jakým způsobem můžeme navazovat kontakt se svými rodovými liniemi a vzít si z toho to nejlepší. Myslím, že už jsem o tom někde mluvil, tak tady to jenom shrnu ve vší stručnosti. V zásadě nejvíc matoucí, a slyším to hodně dneska od lidí, tak jestli, nevím, jestli se to postřehli, hodně lidí si teďka staví ty rodokmeny, kdo dělají ty knihy, tam si dělají, kdo kdy se narodil, kdo kdy žil, jaký matrice byl napsaný, což je fajn, to ukazuje to právě na zvýšený zájem tady o ten vlastní kořen, o to, kam vlastně člověk patří. Ale samozřejmě, že matoucí na tom je to, čemu bych řekl, ta lidská rovina. To znamená to lidský drama. Je velmi zajímavý slyšet příběhy jedné generace, předchozí generace a těch dalších. A samozřejmě můžeme v nich nalézt něco. Jo? Něco jaksi společného. Přesto si myslím, že to nestačí. A nebo naopak, že se v tom člověk poměrně rychle ztratí. Protože tam nenajde to nosí. Ale když by člověk se ptal na to právě, co říká ta moje kolegyně, na to díky za ten život, díky za toho ducha, za tu účast na této možnosti, na tyto otevřené možnosti, pak se mohu dostat k tomu, co je spojení toho rodu. Jo, co je to, já tomu říkám rodová linie, když si to představíte, tak to opravdu je to velmi zajímavý. Každý máme dva rodiče, 4 prarodiče, 8 praprarodičů, 16 praprapra, 32 máme, 64. Velmi rychle se dostanete do tak neuvěřitelných počtů, že se z toho může člověku trochu zatočit hlava. Neboť zhruba asi tak 20-25 generací dozadu už tolik lidí na planetě ani nikdy nebylo. Když to budete počítat. Že se nedopočítáte. Jo. To se člověk vždycky říká, jak to teda vlastně opravdu bylo. Jo. A možná, že Indiáni mají pravdu, když říkají, všichni jsou moji příbuzní. Jo, my jsme vlastně příbuzní všichni, z tohoto úhlu pohledu. To dává, to je jediný vysvětlení. Žádný jiný vlastně nemůžeme najít. A tak, když člověk hledá ten skutečný postoj a ten skutečný vztah ke svým předkům, pak by měl hledat ne v těch peripetiích a v těch, řekněme, dramatech, ve kterých nejvíc jich máme od rodičů, že jo? O tom už u prarodičů je to příjemnější, jo? Nevím, jestli jste si toho všimli, ale jako zaujmout partnerský postoj k prarodičům je daleko snadnější než k rodičům.
No, mám dojem, že ta taková ta zvláštní nepříjemnost je spočívá v tom, že skrze rodiče k nám spíš se prodává to ego a právě ty dramata. Zatímco prarodič už jako není tak žhavej, tak je už trochu starší, unavenější, nemá to takovou sílu. A i ten přístup jako k nám je trochu jiný, nemá nás doma obvykle 24 hodin denně. Naopak jenom se jako potěší a když už ho to zase tolik nebaví, tak nám zase vrátí zpátky. Takže svým způsobem se tam tolik nedráždí to ego a cítíme tam víc porozumění a proto vlastně ob generaci je to vždycky takový jako otevřenější a trochu víc přátelský. Už u nich, u prarodičů, si toho můžeme všimnout lépe. Jo? Myslím toho, co jde mimo to drama. A samozřejmě, když máme to štěstí a existuje třeba nějaký rok, který je možný pozorovat, tak pochopitelně se můžeme dostat až k té hluboké, hlubinné úrovni, která je jediná, jak si smysluplná. Jo? Protože opravdu, když si to zkusíte představit, je to něčím podobným jako podzemní řeka. Jo? Podzemní řeka vlastně jako vzniká tím, že voda z povrchu stéká nejhlouběji, kam může, a tam tvoří tu řeku. Jo? Takováhle řeka je vlastně linie toho rodu. Jo? Většinou skrytá, většinou neviditelná, ale jediná, která nese ten život. Jung dokonce jde tak daleko, že tvrdí, že právě toto, když zmizí, tak zmizí i ten rod. Jo? Že ten rod vlastně ztratí smysl, ztratí podporu přírody a občas mám taky teda příležitost bohužel vidět i tento typ zkázy. Jo? Že ten rod prostě zanikne. Jako příroda ho přestane podporovat. Takže tohle je podle mě ten způsob, který dává smysl, kam je potřeba se ponořit a asi takhle to myslí ta moje kolegyně. No, odložte, nebo takhle, vraťte ty věci zpátky do batěhu svým rodičům. Někteří lidé mají vědom, že to nejde, protože jejich rodiče už zemřeli, ale to jako to nehraje vůbec žádnou roli. Jo. To nemá, to, v tom to určitě není. Je to akt vnitřní, jo, je to akt vnitřní nějaký kontemplace a vnitřní práce. Protože já nepotřebuji na sobě nosit věci, které mi naložil někdo jiný a který navíc mě matou. Jo, a odvádějí mě vlastně od mý skutečný cesty. Znáte, nevím, jestli jste to slyšeli, já to jenom tady připomenu, mám velmi rád ten příběh, který vypráví Jardo Duše. Slyšel jsem to od něj už asi dvakrát a fascinuje mě to. A tam to podle mě je vidět. To, o čem tady mluvím, byl někde v Peru, procházel se někde tam, kde jsou ty kulturní stavby, v tom Teotihuacánu, a najednou tam chlápek mu říká, a vidím, koukám, že ty jako, jsi takový jako vnímavý, zajímá tě fakt silný místo. V Mexiku. Zajímá tě fakt silný místo, no, jako zajímá. Ne? Ještě si prý řek, kolik chlapa si bude chtít. Chlap řekl 50 něčeho, on měl přesně těch 50, tak mu to takhle dát. Asi to je, jsi telepatický, nebo jsi si hodí ve oči. Dal si 50 a odvedl ho někam, kde byla jakoby šatna nějakých dělníků. Byly tam malé skříně, vypadalo to, že se tam lidi převlíkají do práce. A říkal mu, já ti tady nechám tak jako půl hodiny. Už jenom tak jako upřesnil. Jak oni restaurují ty památky, tak oni tam jsou všude možně, jo. A ten Teotihuacán je hrozně veliký, že to nemá střechy, tak oni na to dají ten vlnitý plech, jo, a z těch sakrálních míst si dělají právě, jo, že si tam se to použijou, prostě jako jo, zaberou si to na tu dobu rekonstrukce. Takže takovýhle nějaký šatně dělnický on jako osaměl, říkal si, no, tak to jsem teda pěkně jako na tady nějaký gadžel. No a jak se tak jako oblížil tím prostorem, nějaký místo ho zaujalo a najednou kouká, že tam byl jako kdyby otisk ruky. Dlaně. A tak položil tu dlaň do toho otisku a najednou se mu právě začal otvírat to vnitřní vidění. A uviděl, že tam je jako jiná ruka. Tak se podíval, no a ta ruka patřila jeho matce, která už zemřela.
usmívala se na něj, takhle mu ho držela za tu dlaň, se díval dál, tam už byli její rodiče, z její strany, prarodiče teda z otcovy strany, otec ještě živý, a tak dál, a tak dál. Celý ten zástup, všichni se na něj usmívali a takhle mu drželi palce a říkali, tvoje chyby nám vůbec nevadí. Všichni jsme měli život plný omylů a chyb, ale vždycky, když se ti něco povede, velmi se radujeme. A tohle se mi zdá postoj, který dává smysl. Jak říkám, často se ztrácí tahle síla v těch peripetích, nerozuměných, majetkových nesmyslech a nějakých bratro, sestro, prostě pitomostech. Jo? Bratr mi tenkrát zlomil pastelku. Ani jsem neomluvil. Je jim 60 prostě. Mají to v sobě. Tohle si nést je škoda. Je to velká škoda, protože tím jako kdyby zahazujeme tu skutečnou hřivnu. A proto já se snažím někdy lidem říct, a vím, že je to jako velmi obtížný, někdy lidem říct prostě, že když zapomenou na tyhle ty peripetie a zkusí se ponořit do té podstaty toho vztahu, dostanou se mnohem hlouběji k té duchovní dohodě, která je mezi těmi dušemi. Neboť nemůžete patřit do rodu bez rezonance s tím rodem, bez rezonance s tím posláním, s tou hloubkou, která tam je někde ukrytá. Možná, že tam spí, no, možná, že není aktivovaná, ale rozhodně tam je. No, já rád uvádím ten příklad, že, protože se mně zdá, že je velmi srozumitelný a zřetelný. Když žena říká, můj muž je krajně nezodpovědný a nedělá vlastně nic jiného, než chlastá. To se mi líbí, jako s vaším mužem bych se tohle vyměnil. Pane, 35 let nedodržel jedinou dohodu, chodí furt ožralý. Váš muž je šťastný člověk. No, proč si to myslíte? Říkám, no, protože každá normální žena by tohle vydržela asi půl roku. Jo. Jsou už dneska ženy, které tohle rozpoznají během 14 dnů a vůbec jako do toho vztahu nejdou. Váš muž našel jako dobrou náruč. 35 let jste s ním. Sama nevím proč. Já vím, sama nevíte proč, ale jste s ním. Jo. Prostě. To je fakt, který nemůžete vydiskutovat. Mi říkala jedna paní, můj muž je hrozný. Když s ním jedu po dálnici, on pořád všechny svítí na ně, bliká, troubí, pak je vybržďuje. A když mu něco řeknu, tak na mě ještě křičí. A říkám, já si myslím, že to je úplně v pořádku, že na vás křičí. Jak to? Zas nejste na jeho straně. Já nejsem na žádné straně, já vám jenom říkám, že tím, že s ním sedíte v tom autě, říkáte, že s tím souhlasíte. A když s tím souhlasíte, no tak na vás prostě křičí. Prostě, jo. Tak zkuste takové cvičení, řekněte mu, až se příště někam pojede, ty, podívej, Aleši, jeď jak potřebuje. Trup, vybržďuj, dělej smyky, hodiny tam udělej, klidně, hele, běh mezi dva kamiony a rozdej si to s nima. Já tam dojedu s dětma vlakem a těšíme se na tebe. Pak teprve se něco může stát. A teprve se něco může změnit, jinak ten muž samozřejmě reaguje na váš souhlas, jako i když vy jste si myslíte, že jste ho nedala. Sedíte tam, tak jste prostě v jeho zóně, že? Řídí on. Jestliže tímhle způsobem ta žena 35 let souhlasí se stylem, který provozuje její muž, pak k tomu bude ještě jiný důvod. Protože samozřejmě, když se jí zeptám, proč s ním je, tak ona řekne, že neví. Za mnou dokonce přišla proto, abych jí to řekl. Jsou některý lidi, kteří si mě platují s takovým jukeboxem, do který hodíte prostě otázku a vypadne vám odpověď. Zpracovaná, tady to máte. A ještě ji můžete odmítnout. Když se... No tak, pardon. Tak. Proto jsem si sem nepřislal. Co by vám na to řekla vaše žena? No nic. Takže samozřejmě, když zkoumáme tady tu otázku, tak... Já si myslím, že v jejich případě to celkem bylo asi jako marný, jo.
ale mě to přivedlo právě na to, že jsem si říkal, tam musí být ten hlubší důvod. Tam musí být nějaký hlubší smysl toho, že ti dva lidé žijí spolu. A napadlo mě modelově, jsem si představil, že ty duše jsou spolu vlastně domluvení. Ty duše jsou spolu domluvení. A ta jedna duše tý druhý říká, víš co, budeme spolu žít, budeme spolu trpět a já tě naučím, co to je láska. A ta druhá říká, výborně, a já tě naučím, co je zodpovědnost. A proto jsou spolu a proto se nemohou rozloučit. Protože jako když se nenaučíte psát a číst v první třídě, tak ji musíte opakovat. A nemůžete jít do druhé třídy, když se nenaučíte psát a počítat aspoň v základu. A tak oni vlastně opakují 35 let tu lekci. Samozřejmě, že ta žena, kdyby náhodou o tom opravdu přemýšlela, tak by asi zřejmě byla přesvědčená o tom, že ona toho může učit o té zodpovědnosti. A já se domnívám, že je to právě naopak. Protože jestli se z nich dvou někdo chová opravdu nezodpovědně, pak je to ona. A jakmile by ona skutečně pochopila, co je zodpovědnost, tak první, co udělá, zajde za panem zámečníkem a vymění zámek ve dveří. A muž, až přijde, tak neodemkne. A tehdy se ukáže, že žena už něco pochopila o zodpovědnosti. Neboť už ho nebude dál podporovat v tom chování, který ničí on sám sebe. A nebude jeho spolupochatelku. A stejně tak si myslím, že ona jeho, čeho učí ona jeho na té lásce. Ale na té lásce, že tomu přijetí, tomu, že ho pořád vlastně přijímá a neodmítá, i když on dělá lecos a napíná její trpělivost do krajnosti. A kdyby to k němu doteklo, tak asi taky změní to chování. Protože se tak chová vlastně jenom proto, že to nechápe. A jakmile to pochopí, tak se může začít chovat jinak. A ve šťastném případě to pochopí oba současně. A potom se točí hollywoodský filmy. To se v realitě neděje. Takže když potom vlastně se podíváme na tímhle úhlem pohledu, a doporučuji, pokud byste chtěli se podívat na to právě třeba na svoje rodinné konstelace, tak úplně nejjednodušší cvičení je vzpomenout si, co vám přišlo úplně nejšílenější. Jako když jste sledovali třeba klidný rozhovor vašich rodičů, který končil létajícím talířem, tak zkuste si na to vzpomenout. Zkuste si vzpomenout na to, co jste opravdu nechápali. Co skutečně vám jako nešlo vůbec na rozum, co jste nemohli pochopit a co vás nakonec začalo iritovat tak, že jste si k tomu zaujali vlastně vlastní postoj a tím jste to často znehodnotili, že jste nepřebrali ten dar, který ty rodiče ve skutečnosti pro vás mají. A právě protože my to děláme takhle, tak se nám děje v té Evropě právě opak, že sice říkáme, že nechceme vůbec žít jako naše rodiče, ale v podstatě nevědomě jejich život kopíruje. No ten indián to aspoň ví, aspoň to dělá vědomě. Zatímco já tak často slyším příběh toho typu, že úplně to samý, úplně ani jsem nevěděla, že v naší rodině to takhle vyřešili naši rodiče. A já jsem, když jsem to udělal, tak se mě matka byla stranou a říkala, no takhle, jsi ještě nebyla na světě a my jsme státu takhle postavili. Ty to nemůžeš vědět, proč to tak děláš? No právě protože to nevíš, jo? Právě protože tohle zůstává tím tabu. Protože tohle se stává tím kostlivcem ve skříni, který se místo toho traduje. Takže se vlastně, to, co se nakonec traduje, je ten problém a to neseme dál a dál, až to narůstá do obludnosti, místo toho, abychom se věnovali tomu skutečnému, co tam někde v té hloubce je. Tak to jsem se pokusil ve vší stručnosti načrtnout jakýsi obraz. Netvrdím, že se mi podařilo ho nacrtnout srozumitelně, to bych si ani netroufal. A proto si myslím, že by bylo dobré teď otevřít nějakou diskuzi na základě, který bychom si to třeba doladili. Jo? Co na tom nebylo jasný, co na tom se zdá prapodivný, nebo co vám to naopak připomnělo nebo otevřelo. Velmi by mě to zajímalo. Ano? A na ní v těch primátích je
příbuzných, který si pamatujete. A když tam byla nějaká neschoda, tak, tak to najednou v chvíli odpustíte prostě. A do toho vždycky přijde někdo z příbuzenstva a řekne, Ježíš, a to je byla jako ty ta Máňa. Takže, no, tak máme příležitost aspoň zachovat jinak ty ty Máňa. Ale že si myslím, že to je nádherná příležitost se podívat zpátky, která člověk i víc potom začne ty zpátky, že jsou dušečky a čtvrý vnější, začne vnímat. A tak si myslím, že dítě to je ten nejlepší člověk. Rozhodně, rozhodně. Já jsem jednou měl takový zajímavý experiment někde na gymnáziu, jsme dělali nějaký výzkum a nevím vůbec proč, bylo to zřejmě pro ty studenty natolik nudný, že se začali vyptávat na otázky, které s ním vůbec nesouvisely. Oni měli jenom odškrtávat nějaký políčka, dělat do nich jako čárky nebo křížky. A nějak tam přišla řeč na jména a příjmení. Jaký je mezi tím vlastně vztah? Já jsem říkal, no, ty vztahy nejsou zdaleka jednoduchý, ale možná by se dalo říct, že jméno, tam najdete obvykle projekci toho rodiče. Jo, tam je ta projekce. Vlastně. To, co ten rodič třeba sám úplně nezrealizoval v tom životě, o čem tak trochu sní a domnívá se, že ten jeho potomek by to mohl třeba jako vzít za něj a třeba to dotáhnout dál. Proto bych tam viděl často tento typ energie. Zatímco příjmení, na něm je právě zajímavý, že někdy ho můžete pozorovat skrz mnoho generací. Dozadu, já jsem nedávno mluvil s mužem, který mi řekl, můj nejstarší příbuzný, co si velmi negativního udělal ve 14. století. To jméno pořád jde tím rodem a s ním jde i ta kletba. No, moc dobře si toho byl vědom a taky hledá způsob, jak se s tím vlastně pořád. Tak jsem říkal, jo, to příjmení, to je zase ta vlastnost, která jakoby prochází skrz ty generace. Tam byla nějaká taková slečna a říkala, to je teda divný, to mi nějak nesedí. A já říkala, co vám na to nesedí? Vy se jmenujete Králová, celkem jako bych řekl, že určitá královská energie z vás vane. A ona, no ale já jsem se měla jmenovat Zástěrová. Počkejte, měla jmenovat. Jako. Proč se teda nemenujete Zástěrová? Protože Zástěra byl můj otec, Králová byla moje matka a když jsme dojít na svatbu, tak moje matka řekla, Zástěrová já teda nebudu. A tak se Zástěra stal králem. A ta vlastnost přetrvala. A já jsem jim právě říkal, tak to vidíte. Jo, ta vlastnost, jakoby nesená tím příjmením, by byla bývala zmizela, kdyby nebyla tak silná, že se prosadí i přes zástěru. No, tak tam se to třeba člověk může vlastně představit. A samozřejmě u těch nejmenších dětí je krásný to, že přichází jakoby tý čistí vnitř. A není to tam zanesený tím egem ještě. A tam přesně, jak říkáte, tam to můžete vidět úplně krystalicky. Nezatížený právě ještě těma peripetiema a dramaty. No. A já mám dojem, že jedna z velkých změn v současné době, a setkávám se s tím opravdu dneska už téměř samozřejmě, že mladí rodiče ve většině případů ke svým dětem už přistupují partnersky. To, co jako ty starší generace nezažili a ponesou si to, pokud to důkladně nespracují, ale dál už to asi nepůjde, protože naše děti ty už vlastně ke svým dětem přistupují jako k partnerům. A ono to pochopitelně může změnit ten svět velmi rychle. Během jedných dvou generací může nastoupit úplně jiný typ přístupu, který nám dneska ještě připadá velmi nesamozřejmý a za 20-30 let už bude velmi nesamozřejmý to, jak jsme žili my. Jo. Ta jedna paní, která zkoumá školství, tak říká, zkuste si představit, že za 30 až 40 let to, jak dneska vypadá školství, se na to budeme dívat podobně jako na upalování červeně. No, jako torturu, mučení a vlastně jako koncentrační tábor. Což dneska jako už některý lidi taky připouštějí. No. Ale opravdu může dojít k tomu, že během jedné jediné generace se to natolik změní, že to už nebudou si umět ani představit. Tohle bylo možné? Skutečně. No nebudou tomu ani věřit. Dneska už některý lidi nevěří, že byla to asi ta válka.
Už taky došli daleko. No, přesně. Ale to je ten druhý extrém, že jo? Já bych řekl, že tady v tomhle případě naopak by mohl nastat něco docela normálního. Ale bych to vlastně mohlo zeský. Tak ještě někdo má k tomu nějaký doplněk? Ano? Mě by zajímalo to příjmení. Teď je taková doba, kdy si hodně lidí mění příjmení. Myslíte, že by to mohlo být vazbu s tím, že je tam cítíme nějakou zátěž toho rodu a chceme to nějak změnit? Myslím, že jo. Myslím, že jo. Já jsem dokonce zažil případ, ani nevím, jestli tady můžu jako říct, vlastně nemůžu, že je příliš hrozně, ale jako přesně to byl člověk, který zažil něco tak strašného, že si prostě změnil příjmení. Jo, jako svým způsobem se prostě natolik potřeba odříznout od té situace, že prostě to příjmení změnil. A bylo to tak šílený, to můžu říct, protože to je anonymní, že on byl někde na Čundru a když bylo federální ústřední ústředna Pátra informuje, tak on tam pil pivo, koukal na to a tam referovali o brutální vraždě. Tak nějaká paní vzala k sobě do bytu přespat dva nějaký lidi a ty tam brutálně zamordovali. A on najednou viděl, že to je jejich byt. Takhle se dozvěděl vlastně o tom, o smrti své matky. To je jako dost šílený. A myslím si, že vůbec naprosto dovedu pochopit, že ten člověk řekne, já chci udělat tlustou čáru. A jako v tomhletom se pokusil nepokračovat. No, a samozřejmě, že když už jenom vůbec to, že se z toho nezbláznil, myslím, že je dost jako svědectví velmi silného ducha. A pak jsou jiný, znám i jiný případy, jo, které jsou jako nejsou takhle tvrdý a brutální, ale někdo může mít příjmení úplně normální a jeho rodina může připadat taky úplně normální, ale on se cítí prostě natolik jinde, že prostě jde a to jméno si změní. Ano? Pak se rozvede a vezme si zpátky s mým jméno. Jo, já jsem to právě takhle postoupila, ale nevím proč, jo. Musela jsem si ho vyspat. Takže asi se tam něco tam je nedořešilo, nebo co? No a to je zajímavý, že můžu vám říct, že jsem mluvil s mnoha ženama, který se rozváděli a téměř všechny říkají tady to, ale udělá to jedna z 30. Ještě méně. Po té lhutě, takže jsem to měla ještě komplikovanější, jo, až po půl roce. Jste se to vyčistila. No. Já třeba, já taky jsem to, že mě to pomohlo, že jsem se vzala a že jsem to v tom příjmení cítím líp, tak proto jsem si ho nevzala se zpátky. No vidíte. Že to, tam to bylo takový hodně začížený, to příjmení. A tak mě to jako pomohlo, že jsem tomu cítím líp a nechci ho mít. No, mně se zdá, že to je přesně řešení, že jo. Někdo řekne ne, vrátím se zpátky k tomu původnímu, a někdo řekne, no, tak jako ze dvou možností si vyberu tu, která je mi jako, je pro mě zajímavější a lepší. A to je ta vlastnost, jo, proto bych řekl, že skrze to příjmení, to je možný pozorovat, že ta vlastnost jako přetrvává, jo. Neříkám, že to je ta, o které jsme mluvili, jo, ta, to skutečná, jo, ta je podle mě hlouběji uložená a příjmení ji rozhodně nevystihuje. Příjmení může jenom nějakým způsobem zrcadlit. Ale nějakou korespondenci tam asi taky mít bude. Nepochybně. Ty si chceš něco zeptat. Nebo tě ruka už byla příliš dlouho dole. No, jistý duchové. To je otázka nebo zpráva? Otázka. Jestli existují duchové. Existují. No. Hele, a co kdybych ti říct, že neexistují? Tomu věřím. Tomu věříš, jo? Tak dobře, tak neexistují. Já myslím, že je to takhle. Ten, kdo věří, že duchové existují, tak pro ně existují. A ten, kdo si myslí, že neexistují, tak pro něj neexistují. A jak to opravdu je? To ví jenom pan.
Ano? Já se přiznám, že jsem se na tím ještě vůbec nezamýšlel. No, protože ke mně to vlastně ještě nedoteklo, jako nějaké informace o tom jsou a nějaký prostě záběry toho, ale zdá se mi, že je to něco velmi silného. To nepochybně, protože to zasahuje vlastně jádro té kultury. A myslím si, že to může být i tak, jak vy říkáte, protože často, když třeba se dějou dost brutální třeba úrazy, jo, anebo nějaký nehody, poměrně dost komplikovaný, a máte možnost tam potom analyzovat vlastně ty jednotlivé příběhy, tak se ukazuje, že něco, kdyby došlo k uvědomění, tak se to nemusí stát. A protože to uvědomění se vlastně, jako ne, ten člověk nebo ta kultura nebo někdo z nějakého důvodu jako buď nemůže nebo nechce, tak potom vlastně musí přijít ten blesk a rozčísnout to. Ať už teda jakoukoliv formou. A bohužel, oni to říkají Číňani, že jo? Že takhle vlastně pracuje příroda, když je někde nahromaděno příliš mnoho překážky, energií, které nechtějí pustit ten proud dál, tak ten blesk přijde, rozčísne to a tu energii vlastně znovu uvolní. Může to být i tak, jak vy říkáte, jo? Protože často vlastně ta setrvačná síla by mohla sama sebe modifikovat a tím by byla jako přítomná, jo, dostala by ty přítomnosti. Ale protože to nechce udělat z důvodu často mocenských, tak musí dojít k tomu takovýhlemu jako řešení. A je jedno už potom, že jsou lidi, kteří se domnívají, že jsou to nějaké zprávy velmocí, že když s náma nebudete se bavit, tak my vám něco potom počkejte ještě, jo, jako, jo, a tak dále. Proč ne? To je vlastně ta úroveň, se kterou to taky může souviset. Ale pokud se něco stane a je to umožněno ve smyslu, že se to fakt realizuje, tak bych řekl, že to má požehnání i z těch hlubinejch duchovních sfér. Jinak by se to vlastně nemohlo stát. Takže domnívám se, že to je velmi silná zpráva a zdá se mi, že vždycky tyhle ty události mluví přesně o tom, že je třeba začít znovu a jinak. A to se zřejmě taky asi bude dít, ať už vědomě nebo ne. Ale v Pražském hradě se to stát nemůže. Ten je zabezpečený úplně perfektně. Tam snad trenýrky nějaký, jinak jako kdyby někdo chtěl tam zapalovat něco. Vůbec nemá šanci. Tam za minutu už jsou hasiči. Mně to přišlo takový symbolický zažehnutí, vzplanutí právě toho, proč to bylo postavené, jakoby tým principům a tomu. Včera mi to přišlo takový smutný a dneska mi tohle, tak jsem to cítila, že vlastně to není žádná dost taková tragédie. Tak oheň z těch živlů, ten oheň je jeden podle mě z nejzajímavějších, jo? Protože on vlastně jednak existuje pouze v přítomnosti a jednak vlastně slouží k převedení viditelných věcí do světa neviditelného. On je vlastně transformační činitel. Jo? Tohle byl původně, já věřím tomu, že možná my jako běloši si k tomu zase vrátíme, tohle bylo původně jako naše poslání na této planetě. Převádět věci jako ze světa viditelného do neviditelného, jo? Propojovat to vlastně s tím duchovním světem. Myslím, že jsme na to hodně zapomněli, tady na tenhle ten, jako na ten vnitřní hluboký úkol. Možná se to právě potom vrací v podobě takovýchhle jako násilných aktů. A mně se líbí ta myšlenka, jak říkal Pěr, dneska mě v autě vlastně, že nezemřeli lidi snad, teda, jo, takže se vlastně zas tak, jakoby, co se týče toho dramatu, nic nestalo a tu katedrálu, pokud se postaví znovu, což se postaví, že jo,
tak aspoň se něčím se to zase posune dál. Je to vlastně jenom barák, uvozovka. No, že se upínáme na to, na ty kameny prostě, a ne na to, co je tam možná, jako uvnitř. Možná, já když jsem totiž byl v Notre Dame před pár lety, tak tam na mě padala docela jako taková tíha už těch věků, jo? Že tak je to fakt jako velmi těžká energie, taková, ani bych neřekl posvátná, ale spíš jako kdyby se tam něco fakt táhlo už takový, jak kdyby fakt člověka na něj hodili deku, jo. Takže je možný, že tím letím se to... Víte, ono je to, když se na to podívá člověk jako velmi nezaujatě, tak katedrála je vlastně model zobrazení hvězdného nebe. Ale je tak velebná a mohutná, že nakonec skrze ní člověk to nebe nevidí. Konec konců, jako mají tam otevřenou střechu. Pán Bůh tam zase na chvilku se může podívat, no, až mi zase tam žel ze statických důvodů. Mně se líbilo, my jsme k tomuhle jednou dospěli právě s Jardou Duškem, když jsme o tom se bavili, on si přinesl velmi silný zážitky právě z Peru a z té země těch Inků a říkal, že už tam měl nesmírně silný pocit, že těm lidem muselo něco chybět, když to takhle jako stavili, to, ty stavby vlastně. Že jim něco prostě muselo chybět. A je možný si představit, samozřejmě je to zvláštní, jo, ale je možný si představit, že ta indiánská kultura těch lidí, kteří se spokojí s jedním týpí, vlastně tohle má už za sebou. Protože oni tím taky prošli. Akorát, že už v těch buňkách jako vědí, že tudy ta cesta nevede, že mít prostě jeden stán, který je zbalen za 2 hodiny, je vlastně daleko užitečnější, než tady udělat infrastrukturu, která je vlastně velmi křehká a zranitelná. Nedávno mi psal jeden můj kamarád, říkal, člověče, mluvil jsem s delfínama, řekni mi, nepatřím do blázince, říkám, no a co ti říkali delfíni, to je důležité, se mluvím. Co ti řekli? A on říkal, no oni mi řekli, že oni taky byli na souši, jako my, ale vždy se vrátili zpátky do toho oceánu, protože je to tam bezpečnější. Protože ta souše je velmi komplikovaná na přežití. Jo. Tady všechny ty katastrofy, meteority a změny ovzduší jsou vlastně tak rychlí, nečekaní a nebezpeční, že vrátit se zpátky do moře znamená vrátit se zpátky do velkého bezpečí. A proto oni 400 milionů jsou tam v pohodě. Let. Jo. No, nebo jak dlouho. A prý mu ještě řekli, když mu tohle všechno řekli, tak mu ještě řekli, vy lidi na to přijdete taky, ale my doufáme, že se to stane dřív, než otrávíte veškerý vzduch a veškerou vodu, protože to by nám to bylo už k ničemu. Takže samozřejmě, že člověk může se těmahle myšlenkama zabývat, protože jsou vlastně taky velmi podstatní. Byť můžou na jednu stranu vypadat bláznivě, ale na druhou stranu, když se díváte na delfíny a sledujete jejich štěstí a jakýsi zvláštní, mě říkal jeden jasnou věc, že když se spojí duše dvou koček a dvou koní po smrti, tak se narodí člověk. No, že tyhle zvířata jsou tak blízko už lidskému světu, že když se dvě duše koček spojí, tak se narodí člověk. A říkám, a teď mi řekni, kolik lidských duší se musí spojit, aby se narodil jeden delfín? Říkám, tak o tom jsem nikdy nepřemýšlel. A Jaroslav je přesvědčený, že jsou to ty delfíni, že pocházejí z toho světa elfů, a má i hezkou představu, že jak je ten pán prstenů, jak oni nakonec odjíždějí na to moře, v tom příběhu, že to jsou ty delfíni právě, se vrací zpátky do toho světa The Elf. Krásná představa. Já bych si ještě rád zeptal, aby bylo úplně jasný, co se týče toho negativního chování našich rodičů, na které je potřeba se zaměřit, teda, aby teda se držela ta linie. Jako, mi není úplně jasný, jestli se to týká toho, se jako nebát prožít vlastně ten vzorec chování, který se nám nelíbil, nebo který je nějaký problém, aby se jako řečeno. Možná, že by stálo za to teda si zkusit připustit, že až nápadně často se děje to, že dcera, která nesnáší svého otce, si zamanžela většinou za toho prvního, vybere přesnou kopii toho otce.
Kdyby to byl jeden případ, tak nemá cenu se o tom bavit. Ale je to určitý typ tendence. Je to určitý typ tendence. Dokonce pokud ta dcera se tohoto bloku svého nevzdá a pořád vlastně jím žije, tím nějakým zvláštním odporem vůči tomu vzoru, který jí předal ten otec, tak i druhý manžel bude takovej a možná ještě horší. A to nutí k zamyšlení. Protože to vlastně znamená, že a konec konců mockrát jsem slyšel od svých klientů a mockrát si můžete všimnout, že přesně to, co jste nejvíc nesnášeli v dětství, někdy si toho člověk nevšimne, ale někdy třeba ano. Přesně to děláme svým dětem. Přesně tu věc. To znamená, že jak i v té Bibli bylo řečeno, za hříchy, které se stanou v minulosti, budou trpět ještě další generace a ten hřích bude narůstat. Protože není reflektovaný. Ve skutečnosti je jenom manifestovaný, ale nebyl spatřen. Nebyl prosvícen světlem poznání. A teprve v tom momentě, kdy se toto stane a uvidím to, tak se s tím mohu zároveň rozloučit. Že dokud to neuvidím, tak to vlastně kopíruju. Podvědomě a nevědomě. A jak říkám, ani to často nevím. Jo? Moje babička měla geniální větu. Jako vždycky, když se, já měla to a byla úplně přesná v tomhle. Já jsem to potom už studoval. Od nás to nemá. To říká člověk, který sám je manifestací jako tý vlastnosti, nebo nějaký takový věci. Od nás? Zaručeně tohle od nás nemá. Tudíž samozřejmě, že tam je těžký vést dialog. A pak, jak říkám, pak se to jenom vlastně mechanicky opakuje. Ale v momentě, kdy si to uvědomím, uvidím to u sebe, uvidím to v tom určitém komplexovém vzoru, který se vlastně tím otiskem násobí a předává, pak za to mohu poděkovat a vrátit. Protože už to není moje věc. A většinou, když jsem schopen toto udělat, tak se dostanu na hlubší úroveň vztahu s těma rodičema. A je zbytný pro tu změnu toho vzorce, ten vzorec jako prožít? Nevím, jestli to je nějak jinak. Nevím, jestli člověk jako dítě je schopný natolik jasnozřivě to uvidět, aby to vůbec na něj jako nezapůsobilo. Jo, protože když se na to člověk podívá čistě technicky, tak první roky našeho života jsme vlastně plně závislí na těch rodičích. A taky proto většina rodičů říká, že jestli někdo dokáže skutečně rozhořit, tak jsou to jejich děti. Protože jejich děti nevnímají to, co rodiče chtějí, aby bylo vnímáno, ale vnímají ty rodiče. Jo, rodič často takhle je ve svý šedý kurce mozkový, od nás to nemá, tam je takhle jako zavřený v nějaký kukani, ale ve skutečnosti ho dítě vnímá naprosto celýho. A celýho ho taky zrcadlí. Proto to ten rodič nepoznává v tom dítěti a přisuzuje mu to jako nějakou vlastnost. A samozřejmě, že ho taky irituje. Naopak teda. Ano, ano. Takže je málo pravděpodobný, že by to člověk nežil. Stává se z toho ta vazba, jo? Stává se z toho... No, ale že, jak se Lukáš ptá, jako, jestli to musí prožít, tak pravděpodobně to žije asi, protože akorát to nevidí, ne? Já bych řekl, že jako, jo, proto se snažím to říct, jako, že když to... člověk přeskočil... Když to uvidím, kdybych si představil ten zázračný případ, asi takový Ježíš Kristus, mě jediný, který mě napadá, který se na to podívá, uvidí to, ani si to je, ani do baťohu mu to ne, ani baťoch si nedá záda. Prostě, v 7 letech káže v kostele a má to vyřešení. No tak dobře, to je případ, kdybychom mohli mluvit o naprosto jako vědomým přístupu ke svým rodičům. Mimo jiný ten vtip, ten asi znáte, ne? Jak právě někde kamenujou tu ženu, Ježíš přichází, co se tady děje, žena smilněla, bude ukamenována. Aha. A každý z vás jako je tak čistý, že nemá žádný hřích. Jo. Jestli někdo takový tady je, kdo fakt nemá žádný hřích, ať teda hodí kamenem. Tak oni všichni zahodí ty kameny. A jenom od někud přijde ten takový obrovský balvan, jednou ranou zabije tu ženu. A Ježíš říká, matko.
Tam si to můžeme představit, že je to natolik vědomí, že se to nepřenáší. Ale jinak je to rozhodně tak, že samozřejmě, že to budu žít, protože to do mě bylo implantováno už s tím mateřským mlíkem a s tou rodinnou atmosférou. A teprve v momentě, kdy se z toho začnu jako probouzet, tak to mohu skutečně uvidět a nepokračovat v tom. To je podle mě technicky nejčastější případ. A mluvíme o tom lepším případě. Jo? Ne o tom, kdy se to naopak jenom jako umocňuje, tou nevědomostí. On ten člověk vlastně tak žije v takové bublině. Nevidí sám sebe, nevidí ten kontext. A tak si říkám, do jaké míry je ten jeho osud jakoby předurčen. Do jaké míry vlastně on je svobodný v té změně. Že to je opravdu vzácný okamžik. Ano. Že povětšinou z nás jsme vlastně nesvobodní v tom, že musíme nakonec vykonat ten svůj osud. Ono je zajímavý, vzhledem doporučuji knihu od Davida Hawkinse, která se jmenuje Moc versus síla. A on se tam hodně zabývá úrovněmi vědomí. A samozřejmě, že čím jsem na nižší úrovni vědomí, tak tím hůř můžu vůbec cokoliv řešit. No, protože přesně, moje svoboda je prakticky nulová. Ale ve chvíli, kdy stoupá to vědomí, tak s tím stoupá i tato možnost. No, ale on třeba říká, já jsem si myslel, že v tu chvíli to přestanu číst, protože nám napsal, on to vědomí, jako říká, že to je od nuly do tisíce. No, základ je nula, vrchol je tisíc. Tisíc je Buddha a Ježíš, jo, pro naši představu. A on vlastně říká, že běžný člověk se na této škále je schopný pohnout o 5 bodů za život. Tak už jsem si říkal, jo, dobře, to nemá cenu číst. Čemu je mi taková informace? Ale tak vydržel jsem ještě jednu větu a tam on psal, že jsou teda případy, když se člověk opravdu rozhodne a skutečně na to zaměří energii celé svojí bytosti, tak může pohnout jako obrovskou jako škálu. Jo? Může překonat jako velké množství úrovní. Ale možná, že jako v tom, co vy říkáte, je kus velmi praktický moudrosti, protože mně se zdá, že člověk, dneska jsem o tom zrovna mluvil s jednou klientkou, ona říkala, víte, já jsem celý život vlastně frustrovaná, protože já se takhle jako naprojektuju na ten cíl. Ta mysl je tam hned. Ale potom jako všechno, co vlastně je mezi mnou, jak jsem teďka tady, a tím cílem, to je jenom bolest. Zklamání, frustrace a prostě hnus. Jo, a takhle žije totiž hodně lidí. Jo, zvlášť, když se začnou číst nějaký duchovní knihy, když si řeknou, to je jako fakt, jako bej Buddha není asi špatný, jo? Že vůbec netuší, jako o čem mluví. Ale o to hůř snášejí svůj denní chleba. Jo, ten se jim zdá být, jako, ten se jim zajídá vlastně. A přitom zase nemůžou nic změnit, když toto nepřijmou. Protože to je výchozí stav, že jo. Z něj teprve můžu dělat nějaký skutečný kroky. Takže myslím si, že to jsem rád, že tady to říkáte. Protože jestliže si mohu připustit, že jsem nesvobodný, pak už jsem mnohem méně nesvobodný, než dokud jsem si namlouval, že můžu cokoliv. Že jsem najednou v reálu. Že? Jsem v reálu a pak opravdu něco dělat můžu. Tak jo, přátelé, já mám pocit, že pomaličku se blížíme k závěru. Předvykne čubo. Tak zdá. Co? Předvykne čubo. Já chci to zeptat. Já se domnívám, že celý ten rok, jako systém, prostě směřuje určitým směrem. Jak se na něj nejlíp jako dostat a jak se s ním jako zharmonizovat, aby člověk jako postupoval, kam vlastně ty předkové jako směřoval. Když si
Já to jenom přeložím, nevím, jestli to slyšeli i vzadu, že řekněme, že přesně, že člověk začne opravdu uvažovat o tom a připouští to, že v tom rodu je jakýsi směr, je tam nějaká hřivna. A jak to vlastně udělat, jak se přiblížit tomu, abych si to mohl uvědomit. Těch přístupů je, myslím, celý mraky, ale vřele doporučuju naslouchat příběhům těch nejstarších, se kterýma ještě můžete mluvit v tom rodě. A je moc příjemný, a zdá se mi, že příroda je taková moudrá, že ti starší lidé, zvlášť když cítí, že už jim třeba moc času ani nezbývá, tak když s nimi mluvíte, tak oni vám to sami začnou vyprávět. Jo? Nám většinou se děje to, že si říkáme, ale tohle už přece babička říkala. Já jsem vždycky, když mi vyprávěla příběhy, tak jsem naslouchal velmi bedlivě, protože ten příběh nikdy nevyprávěla stejně. Vždycky tam bylo něco, co buď upřesnila, doplnila, nebo jsem se na něco ještě zeptal. A tak jsem si skládal vlastně ten obraz. Jo? A zdá se mi, že tyto nejstarší jsou proto nejvhodnější. A když se ještě jich budete ptát na jejich dětství a na jejich rodiče a tyhle ty věci, a začnete si, on se ten obraz vám začne skládat vlastně sám. Ale jak říkám, je velmi dobrý uvědomit si ještě jednu věc. Každá, říkejme tomu třeba hřivna. Jo, říkejme, že ta linie, to, co ten rod sleduje, může mít svoji světelnou stránku a může mít svoji temnou stránku. A to je velmi důležitý uvidět, že to je jako totéž. Takže proto některý člověk z toho rodu nám připadá vlastně neakceptovatelný a říkáme si, v žádném případě nechci jako následovat tento příklad. Ale přitom on vlastně žije totéž, ale žije stínovou kvalitu. Proto se od něj můžeme naučit skoro možná i víc než od toho, který zůstane jako v tom vlažném mlíku. Jo? Protože ty stínové energie bývají daleko intenzivnější, samozřejmě i destruktivnější, ale můžeme si to z toho taky vlastně, jo, jako můžeme si to z toho vydestilovat. Takže po téhle stránce bych doporučoval, a vím, že je to někdy těžký u těch rodových příběhů, ale zkusit uplatnit maximum nepředpojatosti a nezaujatosti, protože často se nás to hluboce dotýká. Jo, my jsme s těma příběhama propojeni a samozřejmě, když si uvědomím, že někde v úrovni mýho dědy docházelo k něčemu, jo, jako co bylo velmi brutální, když moje babička třeba, vím, že mojí tetu, která ani nebyla vlastně dobře, měla jinýho tátu, měla, jo? Ale ta se narodila tak, že ten muž prostě tu babičku skopal někde ze schodu, jo? To bylo naposledy, co spolu jako byli v komunikaci. A ona teda porodila tu tetu předčasně, pak ji dopěkali v troubě, že tenkrát se to neřešilo inkubátorem, no, normální trouba, že to je v pohodě. A samozřejmě, že když to potom posloucháte, tak ta babička to nebude nikdy vyprávět nezaujatě. Je to v ní pořád, že jo? A pořád vlastně je plná určitýho příkoří, který je naprosto oprávněný. A ona si to s sebou nese, že jo? Ale v momentě, kdy já tomu naslouchám, tak je asi mnohem lepší zůstat jako v nějaký nezaujatosti a neutralitě, protože jinak se mi ten obraz neseskládá. Jinak začnu stát na nějaký straně, protože v těch rodech to často tak bývá, hlavně, aby si nebyl jako tady ten strejda. Ale přitom něco tam je jako velmi zjevného. No. Já jsem třeba měl studenta, my máme jednoho takového strejdu, který byl vlastně jakoby synovec tý mojí babičky právě. Jo? Není to přímo strejda, ale byl to synovec mojí babičky, který odešel do Kanady. A tam prostě někde žije, má tam nějakou farmu. A můj student, který chodil ke mně do školy, za mnou přišel a říkal, já jsem se pohyboval v Kanadě, potkal jsem tam chlapa a řekl jsem, to musí být příbuzný našeho profesora. Jenom ho jako uviděl, rozumíte? Já jsem ho v životě neviděl. On ho uviděl jako už starýho vrátka, jenom se na něj podíval a řekl, vy musíte být příbuzný. Moji dceru poznala jedna moje studentka, v životě ji neviděla samozřejmě, ale poznala ji, když se hrála na pískovišti a šla okolo a šla za mojí ženou, kterou taky v životě neviděla a řekla, tohle musí být dcera toho a toho muže. A ona řekla, jak to víte? To tak musí být. Jo? A
Samozřejmě, že si řeknete, je to genetický, nebo co to jako je? Jo, já tvrdím, že je to spíše určitý druh světla, konkrétního, to znamená toho vědomího, který se nese tím prostorem. A já jsem říkal, a co tenhle ten chlap v té Kanadě? On mě hned pozval, zapálil oheň, tam, má tam ty zvířata, žije tam jak zálesa. A já jsem věděl, že máte něco společného prostě. Jo, je to nějaký zvláštní druh vlastně, jakoby energie. Samozřejmě často nedefinovatelný, jo, protože je to spíš intuitivní. Ale, a ten třeba si myslím, že to úplně stínově nežije, ale pak znám jiný lidi z naší rodiny a ty to žijou čistě stínově. Jo? A musíte si to poskládat, abyste uviděla, že ta linie jako sedí, jo? Že tam něco prostě je takovýho. A z těch nejbrutálnějších příběhů se vždycky dozvíte nejvíc. Jo? Já vím, že když mi třeba, já si pamatuju jako malý dítě, že to píšu, myslím, tady v tomhle románu. Jsem jezdil v babice a k dědovi. A tam takhle byl dům, takhle byla taková lavička. Na té lavičce seděly dva černý stíny. Jako malý dítě si pamatuju, že to byly dva černý stíny. Já jsem se k ním vůbec nepřibližoval. I takhle jsem je obcházel, i pes k ním nešel. Až mnohem, mnohem později jsem se dozvěděl, že to byly rodiče mýho dědy. A říkal jsem, proč byli takový jako černý? Jako? No, říkal, to mi právě babička říkala, nevím, jestli byli černý, já jsem je taky neměla ráda. Ale zajímavý na tom bylo to, že oni měli, děda byl jako prostřední syn, pak měl mladší sestru a starší sestru. A v těch 30. letech toho minulého století byla krize hospodářská. A oni řešili situaci, která asi pro ně byla komplikovaná tím, že tu nejstarší dceru posadili na vlak, dali jí nějakou výbavu a řekli jí, pojeď do Brna a v Brně tě převezme teta, která neexistovala. Posadili jí na ten vlak, ona odjela do toho Brna, čekala na tu tetu, která nikdy žádná nebyla. A tímhle způsobem oni vyřešili vlastně ten problém. Samozřejmě, že když potom jí se ujali karmelitánky, takže ona vyrostla v klášteře, a potom už se s těma rodičema nikdy nechtěla vidět. Myslím si, že to je docela pochopitelné. Ani ta sestra ty rodiče nechtěla vidět. Ale můj děda řekl, já jim prostě ten výjimek tady postavím a u nás dožijou. Jo? A teď, když to sledujete, tak si jaký můžete říct, jako, kde tam člověk má najít tu společnou linii? Jo? Je to, na jednu stranu je to zvláštní. Jo? Sestry řeknou, s rodičema se nechceme vůbec nikdy vidět. Svým způsobem je to naprosto pochopitelný. A pak je tam nějaký děda, o kterým navíc všichni říkali, že byl cholerik a zuřivec. Ale ten řekl, dobře, ale jsou to moje rodiče a já je u sebe dožít nechám. I když jsou to vlastně zrůdy, člověk by řekl, jo? I když jsou tak divný a vlastně zlý, jo? Zavřený a zatvrzený. Ale zároveň to je taky ještě důležitý, když takhle vlastně nasloucháte těm příběhům. Tak je velmi dobrý si uvědomit, že 30. léta minulého století nejsou 20. léta současného století. A nemůžeme na to uplatňovat ani zdaleka ten stejný metr. Jo? To je přesně to, co říká Ruiz. Ti lidé, kteří se vyloďovali v Normandii, projevovali úplně stejnou odvahu, jakou projevíte vy, když otevřete srdce. Oni šli umírat. Skákali tam někam do moře a prostě umírali při vyloďování v Normandii. Byla to od nich veliká odvaha. Tuto odvahu po vás nikdo nevyžaduje. Stejnou odvahu projevíte, když otevřete srdce. Je to naprosto srovnatelné. Jo? Proto se nedají srovnávat tyhle ty úrovně. Já jsem se nakonec dospěl k tomu, že tam je nějaká potíž jako s citovostí, jo? Nepochybně, velký problém. A pak mi to potvrdil ještě astrolog, když řekl, tady z této linie je velký problém vztahu mužský a ženský linie. Jo? Je tam opravdu velký problém. A samozřejmě, že když na ně člověk narazí v sobě, tak ho potom musí nějak řešit. Že? No, buď do toho spadne jako do jámy, anebo naopak toho využije a můžete to poděkovat.
No, protože to žít vlastně už nemusí, když to vidí. No, tak se omlouvám, že jsem tady použil příklad z naší rodiny, ale já věřím tomu, že to jsou všichni mrtví. A... mají se dobře. Že to není, že to nemusí. Tak jo. Ano. Jo, co je tabuizové, kdo o tom nechce mluvit, nic se nečistí, protože to ke mně už mluví. No, může to někdy se objevit samozřejmě prostřednictvím snu. Upozornil jsem i na to, že je velmi dobrý podívat se do horoskopu, protože v horoskopech, a dobrý astrolog by to tam mohl uvidět, je to právě to přesně, na co tady upozornil pán, jsou tam určitý karmické tendence, ze kterých je velmi, velmi obtížný se vymanit. Skoro bych řekl, že to je až nemožný. Určitý druh prostě dráhy je tak vyjetej, že když ho chcete opustit, to je to, co jsem říkal na začátku, mohli bychom mít tendenci zpřetrhávat ty kořeny, ale ono to jako nepřinese efekt. Rozhodně teda ne zdravý. Jo, protože jsme spjati z kořeny, skrze který jsme přišli na tento svět. Mě nadchla moje dcera, mladší, když mi jednou řekla, to ještě byla malá, někde si zauzlovali nějaký provazy a ona řekla, na rozvazování provazů jsem fakt dobrá. Tak jsem si říkal, to je prima jako. Třeba převezme štafetu a začne provazy rozvazovat místo toho, aby je přetrhávala. Jo, takže astrologie je na to výborná, ale musíte mít dobrý astrologa, aby skutečně uměl se podívat na tu archetypovou úroveň těch vztahů. Může pomoct velmi sen a často pomůžou právě ty karmické tendence. Jo, to znamená něco, co sama třeba považujete za realitu a myslíte si, že to nemůže být jinak. Tam podle toho nejlíp poznáte karmu. Jo, má to jakýsi zvláštní jakoby tendenci. Karmu vždycky poznáte podle toho, že vás to jako sveze na tobogánu a pak stojíte takhle před takovou zdí a dál vůbec nevede cesta. Jo, a ještě je nejlepší, když zezadu se blíží třeba buldozer. To tam nejlíp jako cítíme karmickou práci. A zdá se, že jinými slovy je to bezvýchodná situace. Jo? A něco nás do ní vlastně dotlačilo. A tam můžeme jako si nejlíp uvědomit a sahnout si na to, jak se asi cítili naše předkové v analogických situacích a můžeme zkusit hledat řešení. Třeba jiný. Jo? Třeba trochu lepší. Asi jsem vám moc neporadil, že jo? Jo, jo, jo. Prima. To jsem rád. To vám přeju, protože já si myslím, že tak to opravdu je. Někdy je to mimořádně zajímavý. Znám mnoho snů, ve kterých skutečně přicházejí předkové za tím snícím a dávají mu klíče do ruky, ukazují mu nějaký zavřený prostory, jo, skutečně někdy i ta kostra je přesně pojmenovaná. Jo. Konstelace jsou na tohle dobrý, někdy se může vyloženě ukázat, že fakt je tam něco, co nebylo jaksi vyřešeno. Jo. Někdy i jako zločiny. A dokud to není nějakým způsobem pročištěný, tak jakoby zase tam je nějaká zvláštní taková kletba. Jo. Něco přes co. Mám dojem, že existuje, jestli vás to zajímalo, kniha, která se jmenuje Posvátné smlouvy. Nepamatuju si, jaká je ta autorka, ale ta kniha je velmi, velmi zajímavá a myslím, že jako hezky tady o tom mluví. No, že ukazuje vlastně, jako proč ty vztahy jsou takový komplikovaný. Tak jo, přátelé, přeju vám, aby každému z vás přišlo do života právě ta zpráva, která mu do něj přijít má, ať už prostřednictvím snu. Nikomu nepřeju ten buldozer z té druhé strany, když už se osne u té zdi. A vždycky je možnost ani nebojovat, ani se nekonfrontovat a spíše naslouchat. A to tu cestu vždycky ukáže. Vždycky. Protože to bychom si, kdybyste si odnesli aspoň to, že všichni vaši předkové vám drží palce, tak si myslím, že to nebyl marný večer.
Tak se mějte moc krásně, co vám bezí.